V dnešním rozhovoru vítám pana Radomila Bábka, zakladatele podnikatelských odborů a zároveň předsedu výboru podnikatelských odborů. Kdybych něco řekl špatně, tak mě klidně opravte. Já si vás pamatuju, nebo vlastně nějak jsem se s vámi seznámil někdy v roce 2017, kdy jsme vysílali demonstraci z Václavského náměstí, kde v podstatě jsem se poprvé o podnikatelských odborech dozvěděl a abych pravdu řekl, pro mě to slovní spojení podnikatelské odbory bylo takový zvláštní, zajímavý a nepochopitelný. A myslím si, že možná i pro víc lidí tohle to bude spojení, které je jakoby odporuje odbory a podnikatelé, takže bych vás chtěl poprosit, abyste mohl posluchačům a divákům vlastně vysvětlit, co to jsou podnikatelské odbory a jaký mají hlavní cíl. Takže máte slovo. Dobře, děkuji. Děkuji za uvedení. Nejprve tedy dobrý den. Přeju všem, aby se situace co nejvíce lepšila, co nejrychleji lepšila. A vrhnu se rovnou na to, co jsou podnikatelské odbory a proč vlastně podnikatelské odbory. No, máte pravdu, pane Vinický, je to samozřejmě protimluv a říci podnikatelské odbory je oxymoron, který většině podnikatelů a živnostníků, z něhož většině podnikatelů a živnostníků naskakují osypky. Já jsem to měl na začátku taky, když jsem přemýšlel o tom, že podnikatelé a živnostníci potřebují v České republice mít organizaci, která by zastupovala obecně podnikání, obecně podnikatele a živnostníky, a to jako společenskou třídu či profesní stav, tak jsem nejprve si udělal takový průzkum, a nejen já, samozřejmě se spoustou přátel a lidí kolem mě, s kterými jsem to dával dohromady, udělali jsme si takový průzkum, jestli existuje nějaká organizace, která by měla jako cíl zastupovat společenskou třídu podnikatelů a živnostníků proti státu, pokud ten stát vystupuje proti ním. Takovou organizaci jsem nenašel. Není to Hospodářská komora, protože ta hájí primárně zájmy svých velkých členů. Není to Asociace malých a středních podniků a živnostníků, známe AMSP, dříve pana Havlíčka, dnes paní Svobodové, což je v podstatě takový kolaborant státu, tahle organizace. Není to Svaz průmyslu, který má jednoznačně za cíl hájit zájmy velkých, opravdu velkých firm, jako je Škodovka a další. Není to prostě žádná jiná organizace. Kdyby byla, tak bych nezakládal podnikatelské odbory, protože ta práce, kterou jsem na sebe uvalila, odpovědnost je obrovská. Dospěl jsem k závěru, že taková organizace neexistuje. A začal jsem přemýšlet, jak by měla vypadat. Na začátku toho přemýšlení jsem si kladl otázku, co mi vlastně vadí na chování státu k podnikatelům a živnostníku. Proč mi vlastně to chování státu k nám tak vadí? Proč mě tak irituje? A uvědomil jsem si, že se vlastně cítím jako podřízený státu. To je to, co mi vadí. Protože jako podnikatel či živnostník bych z podstaty měl být na státu nezávislý. Se státem bychom měli mít rovnoprávný, vyvážený vztah, když už neberu v úvahu to, že stát by nám měl poskytovat servis, což nedělá. Tady někde vlastně došlo u mě k takovému zlomu. Uvědomil jsem si, kde je vlastně to jádro problému. A začal jsem o tom přemýšlet více. Vzal jsem si nejprve zaměstnanecké odbory a přemýšlel jsem o tom, jaký je princip zaměstnaneckých odborů, proč zaměstnanecké odbory existují. Dospěl jsem k tomu, že jsem si přečetl Mezinárodní úmluvu práce, a kterou vydala Mezinárodní organizace práce, zjistil jsem, co jsou odbory zaměstnanecké, a
Vydefinoval jsem si takový seznam podmínek. Zaměstnanci mají své odbory protože se má za to, že zaměstnanec jako jedinec je proti zaměstnavateli slabší stranou. Já jako pravicový konzervativec v České republice s tím úplně nesouhlasím, ale beru to jako danost. Proč je slabší stranou? Zaměstnanec je slabší stranou protože zaměstnavatel určuje pravidla hry. Zaměstnavatel říká, co se bude dělat, kdy se to bude dělat, kde se to bude dělat, jak má vypadat výstup, definuje výsledky práce, vyžaduje výsledky práce, vytěžuje výsledky práce svého zaměstnance. Zaměstnanec je povinen mu reportovat, je povinen kázní vůči svému zaměstnavateli. Zaměstnavatel kontroluje jeho práci, trestá jej, ale také o něj pečuje a odměňuje ho. Když jsem si sepsal řadu těchto podmínek, a ono jich ještě samozřejmě více, uvědomil jsem si, že úplně stejně to máme my, podnikatelé a živnostníci, v České republice za této a minulé vlády. Stát nám určuje, co máme dělat, určuje nám, jakou máme mít kvalifikaci, určuje nám úplně všechno. Kontroluje nás, trestá nás, vytěžuje výsledky naší práce. Jen dvě věci nedělá stejně jako zaměstnavatel. Nepečuje o nás a neodměňuje nás. No a tak tady někde došlo k takovému zlomovému bodu a já jsem se rozhodl, že musí vzniknout organizace, která bude něco jako odbory pro podnikatele a živnostníky. Já jsem to takhle konzultoval a probíral různě v kavárnách a v hospodách se svými přáteli, až mi jeden, a všichni reagovali stejně, aha, to je něco jako odbory pro podnikatele. No až mi jeden můj dobrý kamarád, hrozně šikovný marketér, řekl, no tak to nazvi podnikatelské odbory. V první chvíli jsem měl pocit, že se zbláznil, a pak mi začalo docházet, že to vlastně není špatný nápad. Protože to hned názvem podnikatelské odbory říkáme, co děláme. Hájíme práva a zájmy podnikatelů a živnostníků proti státu. A pak to má ještě ale druhý plán, který je v jakési budoucnosti, ne příliš vzdálené. Jistě nám budou úředníci a politici říkat, že my podnikatele nemáme právo mít odbory. A my jim budeme říkat dobrá. Přestaňte se chovat, jako byste byli naši zaměstnavatelé, náš nadřízený státe, tím nejsi, my nebudeme mít odbory. Nemáme s tím žádný problém, ale dokud se stát bude chovat jako náš nadřízený, jako náš zaměstnavatel, tak my budeme mít odbory a jako odbory se budeme chovat. Děkuji za vysvětlení, myslím, že to bylo podané perfektně. Omlouvám se za to, že teďka chvilkama odbíhám bokem, ale já paralelně vysílám nějaký stream pro rugbyovou unii, takže musím kontrolovat, kdy mi skončí, abych ho mohl zastavit. Jasně, mě to samozřejmě nevadí a mě těší, že je to takovýhle dialog, protože to mám nejraději. Chtěl bych se vás zeptat. V současné situaci jsem v podstatě zaregistroval, že od vás nebo od podnikatelských odborů vznikly nějaké žádosti na vládu a na ústřední krizový štáb, aby zástupce podnikatelských odborů mohl v některé, tady třeba v tom ústředním krizovém štábu, mít svého zástupce právě proto, aby mohl vlastně prezentovat celkem velkou skupinu. Já jsem se díval, že dnes už je tam združených, já nevím, téměř 8 tisíc subjektů a z toho je prostě tisícovka firem malých, což je třeba i můj případ, kdy máme maličký SROčko, ale v podstatě opravdu nemáme možnost se nějak, jak říkáte sám, vybránit nebo postavit té možná být absolutně reagoval někdo na tenhle ten požadavek nebo na tuto žádost? Já to musím rozdělit na dvě části. My jsme těch žádostí samozřejmě podali více a píšeme si s ministry a premiérem a vládou jako celkem a tak. My jsme
Nejprve k žádosti, kterou jsme podávali, posílali panu Hamáčkovi. Já musím opravit to, my jsme nežádali, aby nás přijali do krizového štábu, takové ambice nemáme, myslím, že tam nepatříme. Ale pan Hamáček vytvořil poradní tým krizového štábu, ekonomický poradní tým, v kterém zasedá několik, asi 10-12 ekonomů. A já musím říct, že mě vyděsilo, když jsem si tu sestavu přečetl, protože asi až na dvě výjimky, to jsou všechno zcela ryze levicoví ekonomové a dá se tedy očekávat, jaká asi budou jejich opatření nebo návrhy. Samozřejmě i zaměstnanecké odbory tam mají dva svoje lidi. Tedy jsem požádal dopisem pana ministra vnitra Hamáčka, šéfa krizového štábu, aby přizval podnikatelské odbory, zastupované mnou, nikoliv do krizového štábu, ale do toho poradního týmu ekonomického. No musím říct, že k mému nemilému překvapení, a to jsem nečekal, se pan Hamáček dosud ani neozval, že nás odmítne, to by mě nepřekvapilo. Ale že se ani neozve, že ani neodepíše, a to jsme podávali tu žádost v pátek, že po nějakých 5 dnech, tak to musím říct, že mi přijde jako minimálně tedy velmi nespolečenské. Budeme na tom trvat a budeme znovu žádat pana Hamáčka, aby nás do toho ekonomického týmu poradenského přizval. Důvod je jasný a já ho píšu i v té žádosti, kterou jsme zveřejnili. Ti ekonomové, a já nespochybňuji jejich odbornost, můžu pochybovat o jejich jaksi ideovém zaměření, ale nespochybňuji jejich odbornost, ale je zjevné, že nemají žádný náhled do malého a středního podnikání, k živnostníkům už vůbec nemají blízko, nevědí o tom, co se děje v našich luzích a hájích a tedy nemůžou nic udělat pro nás. Budou vše, co budou dělat pravděpodobně spíše proti nám. Takže to je tolik k naší žádosti o zařazení do týmu, do ekonomického týmu, poradenského ekonomického týmu pro ústřední krizový štáb. Druhá věc, potom jsou žádosti, které píšeme vládě. My oslovujeme vládu velmi důrazně, musím říct, neprosíme, ale žádáme. A to žádáme vládu od začátku. Poprvé jsme psali vládě 13.3. hned, když bylo jasné, že jaksi opatření, která přijala, především ta ekonomická opatření, extrémně tvrdě zasáhnou právě ty nejmenší živnostníky, drobné podnikatele a malé firmy. Napsali jsme jednu žádost, napsali jsme druhou žádost. Psal jsem si s panem ministrem Havlíčkem, vyměnili jsme si několik mailů. Musím říci, že to byl v podstatě jediný z ministrů, který osobně odpověděl, nedal si, jaksi, respektive dal si tu práci a skutečně ze svého iPhoneu mi odpověděl, takže jsme si mohli vyměnit několik mailů. Ne, že by to k něčemu bylo, to ne, ale musím alespoň ocenit jeho snahu v tomto směru. Naše postavení vůči vládě a vůči úřadům je zvláštní. Podnikatelské odbory jsou dnes druhá největší podnikatelská organizace, podnikatelský spolek v republice. O tom není pochyb. Největší spolkem je Hospodářská komora, má asi 14,5-15 tisíc členů. Potom jsou podnikatelské odbory, které počítám dnes překročí hranici 8 tisíc členů. Potom dlouho nic. Pak jsou pravděpodobně svaz průmyslu, asi 1400-1500, možná 2 tisíce členů. Zcela netransparentní AMSP, která nikdy nedokáže doložit, kolik má členů. Obávám se, že to je proto, že by se tím velmi deklasovali. A pak už v podstatě jsme na číslech velmi nízkých. Nerad bych zapomněl ale na organizaci, kterou si nesmírně vážím a cením si, a to je Asociace soukromého zemědělství, která má, domnívám se, kolem 5000 členů a je to organizace vynikající. Dobře řízená, velmi jaksi konzistentní ve svých postojích ke státu, považuje za naše jednoznačné partnery a přátele.
Postoj státu k podnikatelským odborům, přestože jsme druhá největší organizace, je velmi jednoduchý. Stát nás ignoruje a ostrakizuje. Důvod je jasný. Všichni ministři této vlády vědí, že my jim nebudeme kývat, že jsme kritičtí a že neříkáme, že teda jako bychom prosili, jestli by nemohli alespoň trošičku maloučko ustoupit, ale že jim říkáme, co chceme, co je dobře pro podnikatele a živnostníky a co je špatně, co se nám líbí a co se nám nelíbí. A to, že říkáme, co se nám líbí a co se nám nelíbí, to se sakramentsky nelíbí těmhletěm politikům, jako je Schillerová, Babiš, jako byl Mládek, jako je Maláčová, jako je Havlíček a tak dále a tak dále. Ti to nemají rádi. A tak dělají takový, používají takový trik. Vytáhli si několik těch spolků, které jim jdou na ruku, já jim bez jakýchkoliv skrupulí říkám kolaborantské spolky, nebo kolaboranti, protože nejde o celé spolky. Prosím? Stejně jako ano, jasně. Protože jde především o kolaboraci těch šéfů těch spolků. To je Hospodářská komora, AMSP, Svaz obchodu a cestovního ruchu, asociace, ne hospod, hotelů a restaurací, asociace tradičního obchodu České republiky. To jsou spolky, které vždycky jdou státu na ruku, přisály se na stát, žijí z dotací a kooperují s tím Babišem, se čím síly stačí. Že z toho něco mají ti jejich šéfové, o tom nepochybují. Podívejme se na Havlíčka. Havlíček už se stal ministrem. Před ním mimochodem se stala ministrem paní Marta Nováková, která byla předtím šéfovou taky kolaborujícího svazu obchodu a cestovního ruchu. A teď bychom mohli pokračovat. A jak to ti státní politici dělají? Dělají to například takto. My posíláme jako podnikatelské odbory, jim posíláme důrazné žádosti, posíláme jim návrhy, jak to má vypadat, píšeme jim, zveřejňujeme to všechno a oni dělají, jako kdybychom neexistovali. Potom vytvoří například u takzvané 25, která byla katastrofální zpočátku. To byla jenom finta, jak se zbavit těch živnostníků, jak je nechat pochcípat. Z mýho pohledu to byla věc, a neustále to je věc, kdy se stát snaží v podstatě zbavit veškeré zodpovědnosti za náhradu škod, kterou by měl vlastně poskytnout, a ne nějakou almužnu, která, řekněme, ty lidi udrží na tom, aby si měli co koupit na jídlo, ale jako živnost jim to nezachrání. Vůbec nepomůže. Máte pravdu a ta 25 je v tomhle typická. Tak vyšli s 25, my jsme chtěli, aby dali živnostníkům alespoň 30 tisíc rychle, jednorázově, právě na záchranu jejich osobní existence, aby měli co nakoupit domů dětem, aby mohli zaplatit doma nájem, aby mohli zaplatit elektřinu a tak dále. S živností to nemělo paradoxně nic společného. Trvalo jim to 2 týdny a pak vylezli s takzvanou 25, kde se udělali hezkými, ale ve skutečnosti potom vydali k ní podmínky, které jasně ukazovaly, že na to dosáhne zlomek těch živnostníků. To byly vylučovací podmínky, typické, aby nemuseli platit stát. My jsme se proti tomu velmi tvrdě postavili. Jednal jsem s lídry opozičních stran, psali jsme velmi tvrdé dopisy na ministerstvo financí, na ministerstvo průmyslu a obchodu a tak dále. Takto jsme vystupovali jako podnikatelské odbory. Dosáhli jsme toho, nebyli jsme jediní, kdo jaksi zatím stojí, za tím výsledkem, to nikoliv, ale není pochyb o tom, že podnikatelské odbory byly jedním z těch lídrů, jedním z těch nejtvrdších, útočníků, kteří zajistili to skórování, to, že jsme skórovali a to, že stát musel ustoupit a Schillerová musela začít dělat ze sebe hloupou, jakože vlastně to mysleli dobře a podobně. A když vydali novou 25, tak si každý může na stránkách ministerstva financí najít jako aktualitu, přečíst a dole úplně v posledním odstavci je napsáno, ministerstvo financí píše, že tuto věc projednali s AMSP
A pak je tam ještě něco, jako že tedy pak ji odsouhlasili. Víte, a tohle je ten, tohle je ta finta. Ruka ruku myje. A MSP neudělala v té změně nic. Nešla tvrdě proti státu. Nekritizovala to, jakým způsobem se stát jako šmejdi postavil ke svým občanům živnostníkům. Nic z toho AMSP neudělala. Jenom tiše vyčkávala a čekala, co bude moci státu odsouhlasit, protože taková ta organizace je. Ale stát, úředníci ministerstva, ministři, si chovají AMSP jako takové zvířátko, aby mohli vždycky říct, vidíte, vždyť my se s těmi podnikateli bavíme. Vidíte, tahle ta organizace to s námi konzultovala. Vidíte, tahle organizace nám to odsouhlasila. A když se vrátíme zpátky o 3, o 3,5, o 4 roky, tak si vzpomeneme na to, jak to bylo při zavádění EET například. No jasně, kdo pomáhal zavádět EET? Hospodářská komora a AMSP a Svaz obchodu a cestovního ruchu. A když přišla kontrolní hlášení, kdo pomáhal státu rozumně a moudře přikyvovat? Kdo říkal, ale vždyť vlastně ta kontrolní hlášení jsou dobrá? No Havlíček v AMSP, Dlouhý v hospodářské komoře. To jsou ti kolaboranti a státci je, ti ministři si je chovají jako taková užitečná zvířátka, jako taková prasátka, která oni vykrmují a jednou za čas některé z nich zabijí a udělají z nich jítrničky a vykrmují dál. To je dneska ta sféra podnikatelských spolků. To je právě. Podnikatelské odbory tedy mají pozici, která je, musím říct, relativně těžká. Na jednu stranu nás je slyšet, jsme vidět, hovoříme zcela jasným, nekompromisním jazykem. Na druhou stranu, ministři s námi nechtějí jednat, protože, jak mi dokonce jednou trošku se tím odkopala, paní Schillerová napsala, prý proč by s námi jednala, když ví, že budeme proti. No, tak to je... Tak to je prosím náš stát a to je naše demokracie. Já tuhle tu věc vnímám, protože samozřejmě kromě toho, co dělám, sleduju celkem hodně to, co se v politice děje. Je tam jeden hrozně silný moment, který si málo lidí uvědomuje. Se omlouvám, sedím na terase a v pohodě, nevadí. Občas tady něco projede. Právě díky těmto organizacím, jako který zastupoval pan Havlíček nebo pan Dlouhý, má vláda v podstatě to krmivo pro lidi, kteří nikdy nepodnikali, byli věčnýma zaměstnancema a od nich oni slyší, vidíte, my podnikatele, nám se to líbí, my jsme za, a to je třeba příklad EET a kontrolních hlášení. Ano. A díky tomu získávají v podstatě velice nefér argumentaci a přiznejme si to, je pravda, že je vás vidět a slyšet, ale setinově oproti těmhletěm, jak říkáte vy a jak říkám já, kolaborantským organizacím, což je hrozná chyba, protože překvapuje mě, že třeba i veřejnoprávní média nedají víc prostoru nezávislým organizacím, ať už jsou to podnikatelské odbory, nebo, jak jste zmiňoval, tu asociaci soukromých zemědělců. A je to pro mě tristní, protože když vidím, co se dneska děje, tak je to zase jenom... Já osobně to považuji jako dlouhodobý plán na likvidaci drobného podnikání a přechod k autoritativnímu státu. Ale to je, já jsem paranoidní a můžu si to dovolit. Ale to, že jsem já si myslím, pane Vinický, neznamená, že mě nesledujou. Já si myslím, pane Vinický, že nejste paranoidní. Já paranoidní určitě nejsem, já jsem ryzí optimista, bytostný, ale tato vláda a Babišovy kroky jsou jednoznačně zacílený na to ovládnout tento stát a tento stát
ovládnou tehdy, jestliže stát ovládnou ekonomicky, a to přes korporace, holdingy typu Agrofert a podobně. A to se jim podaří tehdy, jestliže ten trh, který dneska z větší části ovládají malí a střední, protože zaměstnáváme 65% zaměstnanců, vyvážíme 55% všeho vývozu, vyváží malé a střední podniky a živnostníci a tak dále. Tedy jestliže tohle oni ovládnou, tak teprve ovládnou ekonomicky stát. A proto potřebují zlikvidovat minimálně 20%, možná 25% malých a alespoň 30% živnostníků. Pak to tady ovládnou nadnárodní korporace, Agrofert a spol. A jestli dovolíte... V této souvislosti já bych vám ještě dal takovou vsuvku. Teďka vláda oznámila zase nějaký kroky, že povolí otevření hobby marketu, prodejen s kolama, v podstatě takových marginálních obchodů. Já osobně tuto úlitbu vnímám ne jako nějaký plus, ale naopak jako mínus, protože v okamžiku, kdy jim povolí otevřít, tak je zbaví jakékoliv možnosti nějakých kompenzací za to, že mají zavřeno, přesto, že tam nebudou mít zákazníky, budou mít, nebo budou mít, ale budou mít tržby na úrovni 10-15% běžných tržeb. Stejně, za stejný nesmysl považuji otevření hospod, kde budou sedět hosti 2 metry od sebe a stoly budou muset být 2 metry od sebe a zase dojde jenom k tomu, že ten provozovatel té restaurace bude okamžitě zbavený možností, jakýchkoliv možností na náhradu mest, ať jsou náklady. Mně to připadá jako jedna obrovská šaráda, opravdu cílený útok na drobný a malý podnikatele. Já s vámi souhlasím. Oni v podstatě všechny kroky, které dělají, tak ta vláda opravdu nedělá ve prospěch toho malého a středního podnikání. Ale v podstatě cokoliv udělá, tak je v neprospěch malého a středního podnikání. Jsou spolky podnikatelské, které mi říkají, že my podnikatelské odbory jsme příliš razantní, že vyslovujeme svoje požadavky vůči vládě příliš ultimativně. Já na to nemůžu než reagovat s údivem. Jak můžeme vyslovovat jinak svoje požadavky k vládě, která všechno, co udělá, tak vždycky dopadne na podnikatelské prostředí těch malých a středních firm negativně. Všechno, co udělá, je v zásadě nepřátelským krokem. Když si srovnáme to, co dělají vlády v Británii, v Dánsku, v Rakousku, v Německu, v Austrálii a v dalších zemích, jak se chová třeba dánská vláda vůči svým podnikatelům a živnostníkům, už 4. března určila asi, teď nechci si vymýšlet, asi 600 miliard, přepočteno v korunách tedy, určila na záchranu všeho podnikání, ale bez rozdílu toho, jestli malého nebo středního. A zatímco v České republice vláda určila 200 miliard na ručení za úvěry pro velké firmy, takže Agrofert na tom vydělá, tak strašně zoufale pláče nad tím, že má živnostníkům dát 15 miliard. To je přece úplně zjevná diskriminace, to je úplně zjevný zlý úmysl. A někdo mi bude vyčítat, že se chováme vůči vládě ultimativně. Jak můžete jednat neultimativně s někým, kdo se chová jako zjevný nepřítel? To je k tomu chování vlády. Já bych možná, jestli dovolíte, na okamžik. Souhlasit, protože v okamžiku, když jde člověkovi o holý život, tak se nemůže chovat jinak. Přesně. Nemůže dělat kompromisy, protože si uvědomuje, co ho to může stát. A tohle to je přesně ta věc, kdy neexistuje možnost jednání nějakého kompromisu a nebo couvání neustálého.
a nechat se pomalu umohlit hlady. Ano, já když jsem připravoval ten projekt podnikatelských odborů a pracoval jsem na tom skutečně, řekl bych několik let, řekl bych podvědomně, ale velmi cíleně jsem na tom projektu pracoval jistě nejméně rok. Já jsem si uvědomil jeden z faktorů, který nepochybně jako podnikatelské odbory, ta organizace musí mít ve vínku, musí mít, řekl bych, v genetickém kódu. A to je neústupnost. Já vysvětlím, proč. V historii se vždycky všem národům, vládcům, vládám vymstilo, jestliže přistoupili na politiku appeasementu, tedy ústupků. Ústupky přivedly Hitlera k moci a ústupky západních mocností zavinily v podstatě, nebo zapříčinily, ne, ale byly jednou z příčin, že pomřelo 50 milionů, že 6 milionů Židů vyletělo komínem. Za to mohly ústupky politika appeasementu do značné míry. Ústupky, tedy politika appeasementu, mohla za to, že v Rusku přišli k vládě bolševici, že Československé republice přišli k vládě bolševici, že v Číně přišli k vládě bolševici. Za to mohli vždy především ústupky. Protože oni se chovají jako agresor. Agresor vždycky na vás zatlačí a když na něj jdete po dobrém, tak on milostivě o půl krůčku ustoupí. A potom zase vás o pět kroku zatlačí a pak milostivě o půl krůčku ustoupí. Takže dosahuje svého a ještě se dělá hezkým. To je přesně Babiš a jeho vláda. To je přesně chování hospodářské komory a MSP prostě těch kolaborantů. Oni totiž jsou v podstatě dneska, a vy jste to pojmenoval velmi dobře v tom předchozím vstupu, oni totiž tyhle ty spolky kolaborantské, oni jsou vlastně pátou kolonou. Oni jsou takovou pátou kolonou vlády v tom podnikatelském prostředí. Oni tady hrají tu roli mouřenína, tedy si Shakespeareova mouřenína, který má splnit svoji úlohu a on je pak ten Babiš hodí přes palubu. Nejhorší na tom je, že to rezonuje přesně, jak jste říkal, v médiích. Že v médiích se ve velkém potkáváme s Dlouhým, se Svobodovou, potkáváme se tam se Stárkou z AHR, potkávali jsme se tam s paní Novákovou, teď tam vystupuje Prouza, to je člověk, který s podnikáním nemá vůbec nic společného, nikdy ho nepoznal, to je takový celoživotní svazák. A tohle jsou lidé, kteří mají zastupovat ve veřejných, především ve veřejných médiích, nás, podnikatele a živnostníky. No to proto, že jim vláda vytváří to renomé, že je jakoby dostává do té úrovně všimli jsme si jich, že je podstrkuje těm médiím, protože přece, když říká paní ministrině, my jsme jednali s AMSP, tak budou chtít vědět novináři, o čem jednali, tak se budou AMSP ptát. A jsme v uzavřeném kruhu. No, to je přesně ta věc, proti které já se snažím taky už nějaký léta bojovat a abych řekl pravdu víc než marně. Dokonce ta moje marná snaha vyústila v velice závažné rozhodnutí, které jsem udělal letos, teď, nedávno. Za dob komunistů mě STB nedokázala donutit k emigraci, nicméně tento soubor rozhovorů, který dělám, je poslední věc, kterou já budu dělat tady v této republice. Protože v okamžiku, kdy se otevřou hranice, jak Česka, tak toho státu, do kterého mám namířeno, tak odcházím, protože je 56. Po 10 letech se mi podařilo vybudovat nějakou firmu a nevěřím tomu, že bych zde byl schopný i po těch restrikcích, které nastaly, ještě oživit. A než bych tady zůstal s několika milionama dluhů za krkem, tak bohužel
musím volit tuhle cestu. Ale než to udělám, tak ještě chci všem lidem ukázat cestu, kterou by se mohli prostě lidi, o kterých si myslím, že jim mají co říct. No, to je rozhodnutí velmi nelehké a vlastně si to neumím představit. Já se snažím tady prostě s tím molochem bojovat. No. Nevím, jestli to povede k kýženému výsledku, ale já jsem optimista. Tak mě už po nějakých 40 letech ten boj opravdu dost vyčerpává, přestává bavit, protože bojuju pořád s jedním a tím samým nepřítelem. Ano. A je to... Paradoxně to není třeba komunismus, ale je to závist, zloba, čecháčkovství, symbol, který moc lidí nemá rádo, udavačství, neochota pomáhat druhým a to, že je to samozřejmě spojený velice úzce s bolševikama, je daný už s podstatou té ideologie. Ale to jste popsal podhoubí, z kterého oni vystupují, vyrůstají. Na tom roste jejich síla, na zášti, na závisti, na zlobě. Já už prostě na to nemám tak nějak ani sílu, ani chuť. Myslím si, že jste v podstatě řekl, co bylo potřeba. Samozřejmě, pokud budete mít čas, můžeme udělat kdykoliv další část rozhovoru, protože tento rozhovor byl opravdu nijak, tak jak to dělám se všema ostatníma, žádné otázky dopředu, je to prostě v podstatě live show a dělám to tak proto, protože člověk, který dostane otázku nečekanou a ze startu na ní odpoví tak, jak to cítí a nemá čas si načíst někde nějaký notičky a připravit se na to. Takže na závěr bych vám chtěl moc poděkovat za váš čas i za tu práci, kterou děláte. A pokud byste měl teďka nějaký, řekněme, já nevím, je to takový nadnesený poselství nebo nějaký vzkaz pro lidi, kteří se na nás budou dívat, máte prostor, můžete říct, co chcete, bez cenzury a bez čehokoliv, protože tohle to u mě nefunguje. V tomhle jsem stejně nekompromisní jako vy v jednání s vládou a s úřady. Děkuju, pane Vinický, děkuju za rozhovor a prostor, který jste mi dal, protože nebývá obvyklé, že člověk, který je zpovídán, dostane takový prostor, tak za to vám děkuji. A já asi nebudu mít pro na diváky nebo posluchače žádné poselství. Popřeju vám, abyste se měli co nejlíp. Držte se všichni. Pokud podnikáte nebo jste živnostníci, tak vydržte. Já jsem přesvědčený, že se z toho všeho vyhrabeme. A nakonec, podívejte se, mě táhne na 60. Babiš je ještě o nějakých asi 8 let nebo 7 let starší než já. Já jsem přesvědčený, že to s ním nějak zvládneme a že ho prostě přemůžeme. Tak pevnou naději, nashledanou. Sice nám to na konci trošičku na chviličku vypadlo, ale to hlavní tam slyšet bude. Takže ještě jednou moc díky a v případě, kdybyste něco potřebovali, stačí se ozvat. Kdybyste chtěl, tak můžeme natočit pak třeba... Řekl bych, jaké jsou naše plány, respektive co vlastně bychom chtěli v té republice změnit, protože to si myslím, že je možná to nejzajímavější, co to jsou vlastně ty nastartované změny.
ke kterým by mělo dojít. Tak ale pokud o to bude zájem, rád to budu samozřejmě prezentovat. Já samozřejmě ten zájem mít budu a myslím si, že i lidi, kteří nás sledují, ten zájem mít budou, takže se budu těšit na další část rozhovor s váma. A, takže se ozvěte, když budete mít chuť. Ještě jednou děkuju, držte se a hlešte je a na množství nehleďte. Ano, díky, naschledanou. Naschle.